Nazdar, VRCku! Dneska jsem si pro vás připravil něco úplně speciálního. Laserovou svářečku za 500 000 korun. Zavolal mi můj kamarád Martin Solík ze Slovenska, který tam má e-shop a vlastně prodejnu se svářeckýma věcma. Nově teďkon mají e-shop i v Čechách, e-shop vlastně solík.cz. Takže když budete schánit něco na svařování, tak tam mrkněte. Mají tam jako opravdu všechno, od plynu přes prostě veškerý příslušenství, svářečky, spotřebák. Fakt to tam najdete mraky. A hlavně mi zavolal, že by byl rád, abych si něco vyzkoušel a poslal mi tohlensto. A je to úplná pecka. Já jsem znal laserový svařování, ale měl jsem ho zažitý spíš jako pro věci, které se dělají v továrnách, ve fabrikách. Vím, že třeba laserem se navařují karbidy na pilový kotouče a takovéhle věci, ale svět a technologie se posouvají někam dál a dneska laserové svářečky se dostaly už jako na úroveň, že v podstatě je to dílenská svářečka. Tohle je Most Max T65, je to laserová svářečka, která je vlastně už vymyšlená tak, abyste s ní mohli reálně fungovat na dílně. Protože od těch velkých průmyslových laserových svářeček, které byly víceméně jakoby robotický, nebo spíš to byly prostě stroje stacionární v těch továrnách, tak se to pak posunulo k nějakým laserovým svářečkám, které byly vodou chlazený, ale ty vážily někde mezi třeba 150-200 kilama, takže to bylo jako nemyslitelné s tím fungovat jako na nějaký malý dílně a někdy si to jako převážet, přenášet. No a dostali jsme se k něčemu takovýhlemu. Ta svářečka sama o sobě má necelých 40 kg, nějakých 38, plus k tomu je podavač drátů. Ale už jsme jako na úrovni, kdy laserová svářečka může prostě v dílně fungovat na kolečkách, můžete si ji převíst. Teoreticky s ní můžete pracovat i někde třeba jako na montáži, že si ji odvezete prostě třeba do nějaký haly, kde děláte nerezy a tak dále. To, co je samozřejmě důležitý, tak je bezpečnost a o tom určitě budu mluvit později. Jenom pro představu, kdo nezná laserový svařování, tak v podstatě je to samý, akorát je tam jiný zdroj toho tepla. Svařování jako takový funguje pořád stejně, máte dva kusy železa, plechu, čehokoliv. Dáte do nich nějakou energii, rozstavíte to a buď tam přidáte nějaký ještě materiál v podobě drátu, nebo prostě jenom slijete ty dva kovy dohromady. A ten rozdíl u laserové svářečky oproti těm klasickým, ať už se bavíme o TIGu, nebo prostě já nevím, COčku, nebo elektrodě, je v tom, že vlastně to teplo vy tady nedodáváte ve formě elektrického oblouku, ale dodáváte ho laserem. Je tady vlastně laserový paprsek, který má úplně jako miniaturní tloušťku asi 0,2 mm a vlastně výkon tato svářečka má 1500 W. Takže vy do paprsku 0,2 mm narvete 1500 W, tím rozstavíte ten kov a ať už tam teda něco přidáte, dalšího přídavný materiál nebo jenom to slejete, tak svařujete. Je to neskutečně, ale neskutečně skvělá technologie, já jsem z toho fakt jako nadšenej. A myslím si, že ta cena, která je samozřejmě jako obrovská oproti jako tomu, co se dneska běžně používá, nějaký TIGy, COčka a tak dále, tak věřím, že to je budoucnost a že ta cena samozřejmě půjde potom někam dolů. Tohle svářečka prodává se tady pod značkou Most, nebo Martin Solík prodává pod značkou Most, ale je od výrobce Max Photonics, což je druhý největší výrobce vlastně těchto z těch laserových technologií na světě. První jsou nějaký Američani, ale ty jsou zase jako cenově o několik levelů jinde. Fajn na tom je, že vlastně tím, že to dělá přímo ten, řekněme, druhý největší výrobce komponentů na světě, tak skoro 80% všeho, co v té svářice je, tak je od jednoho výrobce. Není to tak, že by to někdo poskládal, což potom sebou nese ať už nějaký vyladění té svářičky, nebo jako opravitelnost, servisovatelnost a tak dále. To, co je na tom jako hrozně hezký a já vlastně jsem si toho všimnul, nebo funguje to tak obecně u všech svářiček, čím víc peněz do toho dáte, čím kvalitnější svářičku si koupíte, tím jednodušší svařování s tím je. Takže ono to svádí k tomu, že když to neumíte a koupíte si něco jako super drahýho, super chytrýho, tak vlastně to budete umět, což je to tak, ono to tak opravdu funguje, ale ne každý si to může dovolit. Prostě abyste si jako hobík pořídili svářečku za 20 000 euro, to jako asi udělá málo kdo. Nicméně potom ta práce s ní je fakt skvělá a firmy, které prostě potřebují, které se tím živějí, tak tohle podle mě musí jako ocenit, protože sehnat kvalitního, dobrýho tygaře
je dneska skoro jako nadlidský úkol a když už ho seženete, tak stojí hrozně moc peněz. V Německu není problém, aby si účtoval ty 100-150 euro prostě na hodinu. Mezitím, co tady to je tak jednoduchý a tak intuitivní, že opravdu po nějakým základním zaškolení, který může trvat hodinu, dvě hodiny, s tím dokáže člověk jako já, předtím jsem s tím neměl absolutně žádný zkušenosti s tím laserem a za pár hodin školení a pár hodin svařování jsem se dostal jako na úroveň, že se za ty sváry opravdu nestydím a fakt to jako funguje. Je to dokonalá synergie, jednoduchý ovládání v češtině, kde si prostě jenom nacvakáte, jaký materiál svařujete, jaký druh sváru děláte, jestli je to koutovej, tupej, prostě máte tam prostě na výběr asi z 6 různých druhů, jakou máte tloušťku materiálu a to je v podstatě všechno. A u toho základního nastavení si vystačíte a svařujete jako člověk, který to má prostě 8 hodin denně v ruce a dělá to posledních 20 let. Vůzovka. Pak si samozřejmě můžete zajít do nějakých jako detailnějších nastavení, všechno si můžete poladit, prostě ať už jsou to výkony nebo prostě třeba šířka toho sváru, všechno se tam dá jako skvěle nastavit, ale je to opravdu udělané tak, aby i člověk, který s tím moc neumí, dokázal za pár hodin prostě kvalitně pracovat, což ty firmy potřebují. Další super věc u téhle svářečky je vlastně ten hořák, který tím, že je to vlastně chlazený plynem, tak je poměrně lehký, má asi necelých 700 gramů, nějakých 680 gramů, což je vlastně úplně jako na pohodu, že to dokážete držet a fungovat s tím. Ty vodou chlazený jsou mnohem těžší, takže nějaká delší práce s tím je samozřejmě náročnější. Důležitý aspekt, který jsem už zmiňoval na začátku, je bezpečnost, protože prostě laserová svářečka je trošku jiná než ty klasické, které fungují na základě prostě elektrického proudu. Když svařujete elektrickým proudem, ať už je to prostě oblouk, který vytvoříte prostě tygem nebo s tou elektrodou, tak maximálně, co vám hrozí, je prostě nějaký UV záření, máte kuklu samostnívací třeba nebo jakoukoliv jinou, máte ochranné oblečení, tím si vystačíte. Ten laser je infračervený záření, který je vlastně extrémně koncentrovaný a ta samotná vlastně samostnívací kukla vám proti tomu nijak nepomůže. Proto je potřeba používat i speciální vybavení, jako je třeba tato kukla, která je samostmívací, má normálně prostě vevnitř vlastně samostmívací kazetu, ale předtím je ještě vlastně sklo, takový zelený, který znáte prostě třeba z těch brejlí, jako jsou takovýhle, ale je to zase speciální sklo, který je certifikovaný, nemůžete si na to vzít jenom nějaký prostě zelený plastový šunty, který se používají k takovým těm jako hobby, třeba laserovým gravírkám nebo tak. I tyhle brejle jsou speciálně certifikovaný, aby dokázali prostě ten zrak ochránit. Protože jedna věc je, že asi si nebudete úplně mířit takhle jako do očí tím laserem, ale on se odráží. Ono prostě, když jakýkoliv materiál svařujete, tak ten laser buď může nějakou škvírkou projít a prolítnout skrz, anebo jsou tam nějaký odrazy. Souvisí s tím bezpečnost nejenom jakoby vás jako člověka, těch ochranných pomůcek, ale i toho pracoviště. Prostě není možný pracovat někde venku, kde hrozí, že by nějaký odraz toho laseru mohl prostě poškodit zrak jako lidem okolo vás. Má to kompletně přípravy vzadu, ta svářečka, na nějakou robotizaci, automatizaci. Je tam vzadu takový svazek kabelů, kde si můžete vlastně napojit všechny možný třeba čidla. Takže mimo jiné si tam můžete napojit jako senzor třeba dveří. To znamená, když pracujete na dílně, někdo otevře dveře, tak ta svářečka se sama vypne, což je jako strašně důležitý, že vy něco děláte, někdo tam jako vlítne a zrovna ho to může trefit. Takovýhle všechny věci to umí a ta bezpečnost je opravdu jako hrozně důležitá, protože tahle věc je v podstatě zbraň a ten laserový paprsek, který prostě to vypálí, tak s ním můžete zapálit jakýkoliv dřevo, prostě tkaniny. Prostě fakt si musíte dávat na tu bezpečnost pozor a hlavně si chránit prostě zrak. Tu a tam se stane, že to prolítne, takže i třeba když svařujete, tak se časem naučíte tak jako já, že není úplně dobrý si ten materiál přidržovat takhle jako rukavicí, protože občas tam něco odletí. Už mě to taky jednou takhle trošku jako zoblo. Vidíte na těch rukavicích ty jako vypálený tečky, který to jako dělá. Takže fakt na tohle si dávejte bacha, i ten materiál použijte, nějaký magnety, přídržky, prostě nestrkejte nikam ruce, hlavu.
Co ještě fajn u kukly, že vlastně když svařujete, tak máte poměrně malý dinko, jedete třeba na din 5, na rozdíl od klasického svařování, kde jedete třeba din 10, din 11, je to mnohem víc tmavený a moc tam nevidíte. Tak tady u toho laseru je vlastně tím, že je to číslo nízký, ten průzor vlastně není to tolik stmavený, vidíte jako hezky na ten materiál, co svařujete. Když jsem mluvil o tom, že to je jednoduchý na naučení se, tak vám řeknu, jak to vlastně funguje. Tady je ten hořák, který má spoušť, vy si vlastně zapnete svářečku, nastavíte si tam prostě ten materiál, který svařujete, zapnete si plyn. Principiálně vlastně jsem s tím svařoval hlavně s argonem nebo s dusíkem, čistý dusík třeba na nerez. A vlastně ta základní výhoda tady toho je, že vlastně ten paprsek, kterým ten materiál tavíte, je velmi koncentrovaný do jednoho místa. Tady vevnitř je takový zrcadílko, který se natáčí a vy si tady vlastně v té svářečce nastavujete rozkmit a můžete si dát to, co vlastně vidíte u těch tygařů, takový to, jak tam prostě kroutějí takhle tou rukou a dělají takovou tu hezkou housenku, tak to vlastně ten hořák dělá za vás automaticky, kdy on vlastně ten paprsek toho laseru tím zrcátkem takhle posílá prostě a vy si nastavujete, jestli to chcete mít milimetr, 4 mm prostě, jaký ten rozkmit má být. Potom tady je automatický podavač materiálu, kdy vlastně ten drát vám tady ze spoda takhle jako výjíždí. A je to jako super jednoduchý, protože vy si přiložíte k materiálu, zmáčknete spoušť a ten materiál, jak vlastně ho ten podavač vytlačuje, tak on vám sám tu vlastně rukojeť nebo ten hořák tlačí. Takže nemusíte skoro nic dělat. A jedete a tu housenku prostě tvoříte tak nějak skoro automaticky a po nějaký jako opravdu krátký době zaškolení se dostanete na super výsledky. To, co si u toho hořáku potom akorát musíte hlídat, jsou vlastně tyhle nástavce, tady ty trubičky, protože ty se dělají v různých provedeních a právě se dělají třeba pro tupý sváry, koutový sváry nebo vlastně rohový sváry. Jediný, co si pak jako nastavujete, že když třeba jedete rohovej svár, tak si ještě nastavujete tady vlastně hloubku téhle části, protože tím děláte ohniskovou vzdálenost a posouváte tu vlastně přesnou ohniskovou vzdálenost toho laseru třeba víc do materiálu nebo méně do materiálu. Co je taky super, máte tady vypínání přímo na rukojeti podávání drátů, takže když potřebujete jenom bodovat, tak si to můžete tady prostě jenom vypnout, nemusíte vůbec na nic šahat a můžete bodovat, nebo když vám to překáží, tak všechno je tady dělané na rychlost spojky a takhle to můžete rovnou jakoby vycvaknout, vyndat si přímo podavač a můžete fungovat, zase je to jako lehčí, třeba právě na nějaký bodování. Nebo co jsem zkoušel na různý opravy, vlastně to tak trochu používat jako take, že prostě používám jenom ten paprsek, přídavný drát a prostě si vlastně tyguju a já jsem to fakt používal na opravy, když jsem někde náhodou něco provařil. To, co je prostě strašně důležitý, je mít dobře vyčištěný materiál, protože to, co se tady děje a je to jakoby největší problém s tím hořákem, tak tady vevnitř je ochranný sklíčko, vypadá to takhle, je to takový minerální sklíčko, který když svařujete a vlastně se tam tvoří nějaký kouř, třeba já nevím, z erzy, nebo když pod tím máte podložený nějaký dřevo a takovýhle věci a ono vám to chytne, začne to kouřit, on to začne odrážet ten laser prostě zpátky, vletí to zpátky sem a jakmile to sklíčko poškodíte a prostě stává se to, udělá se tam takováhle tečka, tak už neprochází ten laser úplně čistě a přestává to fungovat. Je potřeba potom to sklíčko vyměnit, je to spotřebák, prostě bavíme se o tom, že to sklíčko stojí třeba nějakých 5-8 euro. A prostě podle toho, jak máte natočeno, jaký úhel máte, jaký materiál svařujete, tak to odchází a s tím je potřeba počítat. Když to shrnu, obrovský výhody laserové svářečky. To teplo, který dostáváte do toho materiálu, je extrémně koncentrovaný do malého místa. To znamená, vy když to jako svaříte, tak na to pomalu můžete šáhnout rukou. Což sebou nese to, že máte jakoby malý deformace materiálu, málo se vám to ohejbá. A třeba já tady svařuju teďkon vlastně desítky takových rámečků, kde kdybych to vařil elektrodou, tak i jenom ty bodovačky, které tam dělám, tak by mi roztahovaly ty rámečky na druhé straně. Tady tím, nechci říct, že je to jakoby zastudená svařování, ale opravdu toho tepla tam dostáváte úplný minimum a na hrozně koncentrovaný místo. Takže s tím dokážete svařovat právě třeba super tenký plechy, nebo u té nerezy a tak dále, tohle to jako oceníte. To, co je ovšem důležitý, je mít dobře připravený materiál. Tím, jak vlastně nesvařujete nějakým obloukem, který má vlastně jako tu teplotu v nějaké jako oblasti, ale opravdu úplně super tenkým bodem, tak je potřeba, aby ty materiály na sebe přiléhaly. Takže
to, na co jako tahle svářečka není dělaná, je na nějaký vyplňování materiálů nebo svařování věcí, které k sobě vlastně jako nepřiléhají, protože řeknu jako milimetrovou díru s tím prostě nezavaříte. Jo, uděláte to COčkem, uděláte to TIGem, prostě tam ten materiál nasoukáte, tady budete mít problém. Ano, můžete samozřejmě dovařovat takhle jako ze stran, až se doberete teda nějakýho jako výsledku, ale na to to není dělaný. Je to opravdu dělaný na přesný svařování a myslím si, že je to jako model, kde dokážete z velké části nahradit běžnou tygařinu. Samozřejmě nikdy tu tygařinu jako nenahradíte úplně, protože jsou místa, kam se s takovýmhle hořákem prostě nemůžete dostat, nebo nějaký jako opravdu místa, kde potřebujete doplňovat a tak dále. Ale tam, kde třeba děláte dlouhý, táhlý sváry, kde jako jedete ty metry, tak tam je to úplně geniální, protože ta efektivita a produktivita vlastně jako s takovouhle svářečkou je neskutečná. A fakt, jako když si potom spočítáte, kolik stojí ten tygař, ten svářič na hodinu, tak se to jako brutálně začíná vyplácet. Je to mašina, kterou si 100% nemůže dovolit každý, není to do domácí dílny a do nějaký jako hobby dílničky, ale je to jako geniální inovace, je to prostě posun a myslím si, že je to jako velká budoucnost. A uvidíme za pár let, třeba prostě když se to rozšíří, tak i cenově se to posune někam dolů. A pokud prostě o těchto těch věcech se chcete dozvědět víc, myslíte, že třeba pro vás ve firmě by to dávalo smysl, určitě doporučuji, koukněte na solik.cz nebo přímo jim zavolejte. Oni se na to jako specializují, mají tam prostě kluky, předvaděče, který se třeba zabývají jenom těma laserovýma technologiema. Takže jestli jako vás zajímá, jestli tohle se třeba může pro vás jako vyplatit, tak jim cinkněte. Tak to je laserová svářečka, pecková záležitost a doufám, že brzo vám ukážu ten projekt, který jsem s tím tvořil. Tak VRCajku zase čau.